Do cíle naší dnešní cesty zbývá necelých 180 km. Byli jsme natankovat palivo, no a když jsme vyjížděli z pumpy, tak si představte, že jsme hledali výjezd na hlavní cestu, na hlavní dálnici. A co jsme nenašli? Takovou offroadovou záležitost. Ale šlo to. Takhle to chodí v Argentině. Co se má? Ano, dobrý den. Chceme se zeptat, jak se vám líbí Rally Dakar? Co říkáte na účinkování jezdců stáje Bart Racing? Přijdete se podívat na závěrečný ceremoniál do Buenos Aires na rampu? Jsme na periferii města Rio Cuarto. No a našemu Alanovi se trochu zastýskalo. Chtěl se podívat za svými bratránky, sestřenicemi a vůbec za všemi svými kamarády, kteří mají na kapotě stejnou značku. Model má přijít v tomto roce, ale zatím jsme asi s prvním Tiguanem v Jižní Americe, v Argentině. To je super, to je špice. A za chvilku si dáme spolu kávičku. You know? Tenhle exemplář mám najeto pouhých 70 km. Opravdu rarita. Napadla nás vzíčná myšlenka. Co kdybychom v příštím roce ten Dakar absolvovali s tímhle broukem? Předposlední zastávka letošního Dakaru, Rio Cuarto, obrovské město, a jak sami můžete vidět, exkluzivní příjezdní. Čau! Dakar tady prostě všichni milujou.